Bouchal versus Trospy, kdo vyhraje tuhle zkusené svát challenge? Děkuju za video. Takže máme oba 3 životy a uvidíme, kdo vyhraje. Myslíš si, že vyhraješ ty, Trospy, nebo já? Buchle, určitě věru, já se rozhodně nezasněju. Co to je, to nějaký pes? On spadne. Ne. Sakra. Se zasmál. Ne, já přišel hned na začátku o jeden život. I tak tě porazím, mám pořád 2 životy, OK? O můj bože, Bouchal se zasmál v první minutě. A to je nějaká myš. Oni jsou kamarádi. Podívej se, že ten pes vypadá vtipně, on vypadá prostě jako kdyby ho přijelo auto, má úplně rozpláclej obličej. A vykulený oči, kdyby ho mačkal nějak divně. Vypadá vtipně hrozně jak ty. Hej, já nepadám vtipně, já jsem se ostříjený, ale no možná vypadám trošku vtipně. Nicméně Bouchal vypadá jako nějaký plyšák ten pes. Co to je? Co to je za huby? To bych fakt nejedl. Neříkej mi, že to sní. Jsou mochomůrky, to by neměl jsi, můj bože, on to snědl, co se mu stane, on bude mít nějaký halucinace, ne? On bude tancovat, co se mu děje, proč má tak otevřenou pusu, to vypadá divně. Já nevím, ale fakt to vypadá divně, počkej, co se děje, teďka je tam pole nějaké kočky. No oni jsou jakoby 2 nejlepší kamarádi, ta kočka a ten pes, ale tahle ta kočka vypadá úplně jako, že chytře, víš co píše, napsal s ním story, to je něco jako babička. A ten pes tam prostě chodí a jí mochomůrky, on je fakt divný, koukni, co tam dělá, co tam jako dělá? Nechápu, počkej, on má halucinace, jemu se motá hlava chudákovi. On si představuje, že se mění tady téhleté žížele barvy, válí se v bahně, fuj, místo prasete, to je nechutný, on je úplně mimo, neměl jsi ty mochomůrky, fakt neměl jsi ty mochomůrky. To teda neměl, ale můžu jde na pomoc ta kočka. Jo, ona bude asi nějak pomoct, a ne, jestli mu dokáže pomoct, uvidíme. Počkej. Co když to... taky sníte mochomůrky? Já doufám, že jíst nebude, protože pak nevím, kdo by se to staral. On vidí prostě, že tam je nějaká chaluka plná cukrovů. Cukroví, tam bych klidně šel Trospy, protože já miluji cukroví. To je perníková chaloupka Bouchala, to je celkem nebezpečná přece podle té pohádky. Jako jo, ale vypadá fakt dobře, koukni třeba tady. Jeden stojan z cukrové, jak se tam říká, cukrová třtina, to asi není ono. To jsou nějaký lízátka, tam je cukrová vata všude a otevřela se tam dveře, o můj bože, to by nějaká past. Já bych taky šel dovnitř si klidně dát, co to je. To je nějaký králík, to vypadá mega děsivě. O můj bože, kouk nějak vypadá, to je nějaký blázen. To je EXE králík, hledá ta kočka, jde podle jeho stop, o můj bože, najde ho nebo ne. Jaka doufám, že ho najde, vypadá hodně chytře, on se bojí. To není možná králík, nebo co to je spíš jelen, že jo? Jo a ono chce dát, počkej, podle mě to je nějaká pasbouch, já jsem říkal, že je to nebezpečný, o můj bože. Ono chce uvařit, ne? On ho asi sní, Trospy, neříkej mi, že ho sní. To nemyslíš vážně, každopádně zatím máš 3 životy, jsi fakt dobrý v téhle zkusené smart challenge. No, já jsem hodně dobrý. Už vidí tu chaloupku. On se tam peče, chudák pes. Oni ho fakt budou jíst, jako já bych asi psa nikdy nejedl, Trospy, to je fakt divný. No, taky určitě ne. Co se to děje, když se tu kočku rozsekne, pozor, tam jsou všude nějaký cukrový sekery, hadi, cukrový hadi, pozor, žížalky, blé. Ona se chytila do karamelu. Ajaj, tak já bych to klidně celý snědl, ten karamel by ho prostě začal jíst, abych namočil hlavu do toho a snědl bych to a vylízal bych se ven. No, počkej, ten pes se tam pořád vaří, ale on slyší ten zvuk té kočky, o můj bože, už tam přišlo, ale vypadá hrozně děsivě, už vypadá v pohodě. Ona měla na sobě ten karamel, už ho dala pryč, protože on brání toho psa, že ho nechce pustit. Co se bude chodit? Ona má motorovku, kde vzala kočka motorovku, kde? Co s tím bude dělat ta kočka? Počkej, oni budou mít kreslící challenge možná. Jo, oni mají kreslící soutěž. To mě zajímá, kdo tuhle kreslící challenge vyhraje. Já fandím kočce. Já fandím taky kočce. Protože jak se mi to pejska zachránil, ona to nakreslila hrozně. What? Jak to nakreslil? On hlasoval pro toho psa, ale on každým hlasováním ho pošlal kousek dolů. Bože, proč pro něj hlasoval? Já jsem říkal, že ten pes úplně mimo Trospy, úplně mimo. No a měl pravdu. Uvidíme, pro koho bude hlasovat teď. Jako ten pes to má zase podle mě o dost lepší. OK, ona má kostičku, koho vybere? Podle mě vybere tu kost, Bouchale. Jo, vybral tu kostičku. Protože ona má, on má chuť na kost podle mě, víš co, dal by si nějaký jídlo. Jo, ona musí přechytračit prostě, on umí dobře kreslit, ale ta kočka je strašně chytrá. Ona bude kreslit pořád jenom kosti, on tam kreslí nějaký umění velký, on nakreslí zase kost. What, jak to nakreslí? To je mega králík. Toho úplně ozařuje, jak je tam ta zlatá koule a tohle vyhraje, kdo? On dá zase kočku. On je mega chytrá, že dává ty kosti. To je pravda. Zase. Ona pořád dokola dává ty kosti, on je úplně nahoře ten pes. On narazí do stropu, ne, za chvilku. No já se taky myslím, už je úplně nahoře a vyhrál. Yes! On jdou pryč, koukej. Ajaj, bude boss fight. On nechce pustit. On je pustí jenom přes jejich mrtvolu. On jim dal cenu ještě, aha, já myslím, že jim ublíží, tak to je vtipný, ale nebudu se smát, protože nechci prohrát.
Já mám zatím všechny tři životy. Počkej, to nějaká past. Ajaj. A koukni, někam běží. Kuřata. O, to je kurník, bouchale. Jo, trošku to je nadávka, kurník, nenadávej. O, máš pravdu. O, počkej, ona tam hledá zrní pro ty slepice. Ona mi chce vzít, proč by to brala? Já vůbec nevím, počkej, ona má nějaký radioaktivní... Vidíš to, radioaktivní krmivo, co s tím bude? No spíš, proč jim ho dala? No, to by mě taky zajímalo. Teď jdu koukat na televizi a tam to prostě svítí zeleně. Protože tam nějaký radioaktivní krmivo, co se to děje, pro boha? Ha? Taky nechápu. To jsou zombie. Jo. Zombie slepice. Zombie slepice, to je mnohem horší než zombíci. Ajaj, koni na ty oči, what? Ona se upozorně, kam musí utíkat, ale protože kočka udělala. Utíkej. Aha, sakra, vypadá, že zatím je to v pohodě. On se schoval dovnitř, já bych se bál těch slepic. Já bych se taky hodně bál. Ti slepice bývají mega děsivě. Oni všechno ničí. Tak jako jsou to zombici, zombici většinou úplně všechno ničí, ale proč to dělají, to není normální, aby takhle všechno ničili, ale není ti líto všech věcí. Mě mi hodně líto, co se musí schovávat všichni. Ajaj, a už jsou všechny zombi, oni dokážou podle mě totiž normální slepice, potom se klovnou, proměnit taky na zombi slepice. Jakože nakazí, jo? Jo, stejně jako zombici, když tě kousnou, tak tě nakazí na zombíky a co, oni se začnou dobývat do toho baráku, to nebude dobrý. Tohle fakt nebude dobrý. BOM! Nerozbije to, paráda. BAM! Počkej, teďka už to možná rozbije, už to trošku nakřaplo po třetí a pořád to víc a víc se nakřapává. Jako, ale to nerozbije, BOM! Ajaj, rozbila to, pozor, utíkejte! Ha? Pozor, co budou dělat, kam utíkají? Co? Oni se jmenou bojovat. Válka. Zombie slepice versus zvířata. Vem si, že ona vytvořila ta kočka, ty zombie slepice. A teď proti ním bojuje, proč by to ta dělala, já to vůbec nechápu, to nedává smysl. Já to taky nechápu. Možná jim chtěla třeba velet, ale vymklo se jí to kontrole. Jako možná chtěla, aby snášeli třeba větší vajíčka, místo toho jsou z ní zombie slepice, no. Ale dobře smlátila. A co dělá? Ona si prdla to slepice. On ji úplně rozmáčkl. A kutálí se dolů, dáš ji odbouchl. On je docela dobrý, tyho, ten pes, musím říct, není vůbec špatný. Jo, je to dobrý ninja. On je jako ty trospy, ty jsi taky ninja. Díky bouchale. A počkej, už porazili skoro všechny ty slepice, ne? Je tam posledních pár. Bom, hodně dobrý zápas, BAM! Ha? To je mega napínavý. To je mega dobrý kombo. Ona hodí toho psa, já myslím, že hodí s tím psem, to by docela bolelo. Oni jdou dovnitř, tam jich bude tak miliarda, koukej, oni běží za nima. Rychle, to zavře. Tak. A on už našel to krmivo, co tam ta kočka dala, a tam je to i napsaný, že se to nemá dělat, tak proč to udělala? Že tam píše, že když je úplněk, tak se promění na ty zombie slepice, on je zrovna úplněk. Já nechápu, proč to udělala, když si to mohla přečíst, asi byla líná si přečíst o jednu stránku navíc. Fakt nechápu, co udělala, to jsou fake kočky, to je bomba, koukej. Jo, vidím to. To podle mě vyjde, tohle vyjde. Oni vběhli dovnitř a co se bude dít? Oni mě odpálí, koukej. Je tam odpočet a teďka to vybouchne. Zmáčkni to. What? Můj bože, ono to zničilo, že ne ty slepice, ale přežili, jo. Ti dva přežili. Jako pár slepic tam ještě zůstalo venku, ale zbavil se těch zombíků, to je hlavní. Dobrá práce, oni si plácli. Co to je? To se nějak třepe, vidíš, do to dupe. Jsi tam nějaká mega OP slepice, nějaký boss, vidíš jak je velká, to je giant. Trospy, ty jsi měl pravdu, fakt přišla mega OP boss zombie slepice, co budou dělat? Ha? Ok, oni někde přistanou. Oni zavolali armádu, ne? Oni zavolali pašíka, což ty vouchale. To nejsem já, Trospy, a oni jdou potom letadle. Ne, oni sežerou to letadlo, oni s ním přistanou a bam! Chudák pašík. Chudák, ale bouchat to není letadlo, to je helikoptéra, jo. Jako to máš asi pravdu, oni jdou bojovat proti těm slepicím, koukej a budou střílet kukuřici. No já jim faním bouchat, protože pořád slyším ty slepice. Jako já taky faním těm zvířátkům, že nechci, aby vyhráli zombíci, zombie apokalypse je špatná. To jsou granáty, ne? To jsou granáty, jo, to jsou koukej. Granáty, to jsou určitě granáty. BAM! Jak to vybouchne. Oh, můj bože, to byl výbuch. To byl hodně velký výbuch. A ty tam jednu slepici za druhou, tak tohle je fakt povedený. Další. Giant slepice jde. Je tam ta obrovská. Co s ní udělají, nevíš? To fakt nevím. Hodili po ní zbraň, nic jí to neudělá. Tady slepice to vůbec nic neudělá. Ono už se předklání, pozor. Ona se zmenšila, protože vyšlo slunce, vidíš? Jo, protože už není úplněk. Jo, teď je to normální slepička. Jo, teďka je hrozně roztomilá. Jako jo, už je fakt sladká. Dobrá práce, odvedli se dobrou práci a to prasátko přistalo bez problému, já se bál, že spadlo, super.
Jsem rád, že je v pohodě. Máme tady další den. Co to je za koně, kouň nějak vypadá? On vypadá hrozně vtipně, bouchle, vidíš ty zuby. Trospy, ty se zasmál. Ty máš už jenom dva životy. Nezasmál, to se nemůže počítat. Jo, zasmál se tomu, že vypadá vtipně a přišel tam dopis, vidíš? Co tam bude jako za dopis? Každopádně teď nevím. Je to tři, ne, dva. Dva je to remíza, doufám, že vyhraju. No, já určitě vyhraju, já si nezasněju. Musím se hlídat. Co budou dělat? Počkat. Oni letí dolů? Okay. Ne, oni letí nahoru. Někam lezou a jdeme se na ten dopis. Ne, padej pašíku. Pašítila ho. To je hezký, že ti tak záleží na prasátkách, které spí. Pozor! Jo. O, kůň. O, ajaj. Ne. On ho zhodil dolů, to nemyslíš vážně, on to nepřežije. Já doufám, že to přežijou. Jako já taky doufám, ale nevím, uvidíme, co se bude dít. Tady je nějaká krysa. Kam jí pošlou, co jsem dělal, to je prostě vlaštovka, vidíš? Jo, to je vlaštovka, no. Nebo počkej, to je drak? Jo, to je drak. Co to dělá? Ona jako někam vysílá ten dopis. Ne, ona vysílá tu myš. Já nevím, proč vysílá tu myš do nebe. Podle mě myš nemá být v nebe, ale má být v zemi, no, ale to je trošku jako zvláštní a to nevadí. Podle mě to odfoukne, ona to odfoukne. Jo, odfoukne je to asi. Jako kdybych já takhle pouštěl draka, takhle by foukl, tak by ho radši pustil do nebe, než aby mě odnesl do nebe. Máš pravdu, je nebezpečný. A už je v mraku, oni jsou v mraku, počkej, cože? Oni jsou v mracích, tam se dá chodit, jsem slyšel. A? Počkej, to se zase takhle v tom mraku, teďka tam může vyšplhat. Jo, oni tam vyšplhají, půjdu tam chodit, oni tam půjdu podle mě podívat, koukej. Asi jo. Už lezou. A co tady máme? Ok, to je nějaký pes, kočka. Co jako jsou říká? V nebi, bouchale. Jo, tam je taková cesta, tam je to hustý, abych taky chtěl být v nebi. Kam jako jdou? Já nevím. Oni jdou někam. Zajímavé. Což se moc vede do mekáče. Myslíš, že v nebi mekáč? No, what? Kdyby to nebylo nebe. Co to je? V nebi je taková obří velryba, o můj bože, to je mega cool. Vypadá hrozně dobře. Jako vypadá fakt vtipně, ale nebudu se smát. Jo, já tuhle čas neprohraju, protože mám dvě srdíčka, trospy taky dvě. A to je nějaký strom. A tam je ta myš, tam je ta myš. Už jdou za ní. A co s ní budou dělat? Já myslím, že kočka tam vyleze, protože ona umí určitě lézt po stromech. Jako, taky doufám, že tam vyleze, kočka by to měl umět, tam je had, tam je had. Pozor! Pozor. Pak je tam nějaká bota, oni po něm hodí tu botu a trefí ho nebo ne? Jo, už dobře. Se trefí, tak. Dobrá, trefa, tam je ta nosovo kladivo, ne? Jo, je tam, co tam dělá? Já vůbec nevím, co tam dělá ta nosovo kladivo, ale to je docela hustý. Protože ta jako, taky myslím bydlí v nebi, nebo nevím to jistě. A tam jsou polštáře zdarma a u kovadlina, to muselo hodně bolet. On spal na tu kovadlinu. Když jsi těch polštářů, to bude v pohodě, a takhle to není vůbec v pohodě. To muselo fakt hodně bolet. Proč nafukuje toho hada? Proč jako nafukuje? Co s ním dělá? Podle mě udělá trampolínu, ne? Já vůbec nevím, co to je, vypadá to divně. Ten asi prdl, on si prdl vodu. Co to dělá? Sakra, jsem se zasmál. Už mám jenom jeden život a ty máš dva trospy. Ale proč tohle dělá, proč blinká vodu? Já nevím, já to nechápu vůbec. Oni chtějí zachránit tu myš, ale tu vodou ji nezachránila, padá dolů. Ne, rychle. Ona spadne na toho psa. Jako to bylo fakt vtipný, jak ten had blinkal vodu. Oni zachránili tu myš, paráda, ale oni tam sami jakoby poslali, takže nevím, jak ji zachránili. What, to je ta velryba. O můj bože. Já nevím, podle mě asi nechce sežrat, ona prostě žije v těch mracích, protože ty mraky vypadají jako moře, chápeš? Jako takový nebeský moře. Oni si tam vezmou všechny ten bordel a jdou jako dolů, tak vezmou ten bordel a půjdou pryč, nebo co mají v plánu, proč ho mlátí? Wow, oni byli na té velrybě! Ne, oni spadnou do pusy. Ne, tohle bude špatný, bacha! To bylo o kousek, oni jedou na té velrybě. A ten hád pojede s ním, a on jde s ním. On jde s ním, pokud máš pravdu. Co tam dějí ty slajmové? Kam jedou, teď spadly někam dolů. Je ta velryba v pohodě, ona je nějaká divná, ona prostě si jela dolů z nebe na zemi. Jako je hodně divná, což mi překvapuje, že dokáže plavat prostě ve vzduchu, ona vlastně lítá. Jako jo, jsou někde ve vzduchu a padají dolů. Co dělá to kůže, jo, to je takový ten přistávací, jak naviguje na letišti, vidíš? Jo. A i prasátka naviguje. To taky tak ukazuje. Pojď. To nebylo moc zavý přistání. Had se táhne po zemi a... Dobrý, zastavili. Oni se mega radují, že mají tu myš. Ahoj myško, on ukázal srdíčko z ocásku, jsem neviděl, že mě ten had je úplně mrtvej, ten se podle mě už nebude moc hýbat. A už je noc a vyšel měsíc. On chrápe.
On chrápe hrozně vtipně mouch, ale vidíš to? Trospit je zasmás, jedna jedna na srdíčka, to teď je to mega vyrovnaný. Já se na to musím větší pozor. Jako on chrápe fakt vtipně, já bych se taky zasmál, kdybych neměl jeden život, že se úplně třepe celý barak. Fakt bych nechtěl spát ve stejném domě jako on. Protože by mě to asi probralo, kdyby se mi třepala postel, kdybych chtěl spát jenom kvůli tomu, jak on chrápe. Ne, bych spíš vůbec neusnul. Tak kočka je celkem naštvaná. Ona poslala podle mě do obýva. Ne, počkej. Marshmallowny! Ona mu donesla marshmallowny za to, že chrápe, tak vlastně taky začnu chrápat, aby mi máma donesla marshmallowny. Co dělají? Počkej, oni mají rande, vidíš? Ne, oni nemůžou mít teda, to jsou sourozenci. Aha, jsem to čtou nějaký pohádky strašidelný. To jsem nevěděl, že to jsou sourozenci, myslím, že to jsou jenom kamarádi. Ne, to je prostě bratr a sestřička. Oni jdou bojovat, oni jsou rytíři, ne? Koukej na to. Co dělají? No, podle mě hledají, co hledají, nebo spíš koho hledají? Tak by mě to zajímalo, někam běží, bacha! Co mají vanu? Kůň! A je tam dokonce i kachna, tam jsou úplně všichni piráti! No jo, oni se dělají pirátskou loď. To pojedou asi někam na moře, nebo nevím, tady běží prasátko. Tady, oni něco sváří, to jsou hodně manuálně zruční, že to dokážou, to bych nedokázal, oni jdou na měsíc! Co, na měsíc? To je udělat. To je jako jenom v té knížce, že chtějí letět na měsíc, no nevím jak... Takhle. Jako nevím jak vyletí tímhle na měsíc, mají tam ovladač od PlayStation nebo od Xboxu a vano. Jo, to je ověření, ten ovladač funguje dobře. Myslím, že to bude fungovat, já pochybuji, že to nebude fungovat. No počkej, už letí. Tak, teďka jsou někde ve vesmíru. Jako vyletěli hodně vysoko, oni tam budou. Počkat, přistávají. Oni jsou fakt ve vesmíru, ale nevím, jestli jsou na měsíci. Já si myslím, že ve vesmíru se nedá dýchat. Na měsíc. No právě, nevím, jak to vymysleli. Jako oni nemají žádný skafandr, ale přistáli tam, měl zpravdu to rozpět. Já jsem jim vůbec nevěřil, že to zvládnou. Já jsem věřil celou dobu. Okej, jsou to nějaký slimeové, nějaká kočka. To je ta kočka, ona má na hlavě prostě tu přísavku. To je hrozně vtipný, že já bouchala, zasněj se. Nebudu se smát, mám jeden život a nechci o něj přijít, dobře Trospej? Ach jo. Co jako dělají, kam jako jdou teď? Tady nějaká... Oni tam zalívají kytky na měsíci. Proč by to dělali? A tam jsou nějaký divný brouci, vidíš? Fuj. Vidím to. Kurák. A to je nějaký dům? Či je to dům? Asi mimozemšťanů, když je na měsíci, tam byli mimozemšťani, oni jdou za nima a jdou je asi pozdravit. Ahoj, mimozemšťani. Ahoj. To jsou nějaký nebezpečný, které to by hlavně neměli pít. Jako rozhodně bych nepil náhodný věci, co najdu na jiné planetě, ale nevím. Oni tam vaří nějaký lehtvar. Au. Naberou to tam, koukej na to, fuj, co to je. Naleju to na kytku, ona roste mega rychle, takhle ten zrychlovací lektvar. To je něco jako boomil v Minecraftu, a teďka je to zlá kytka, to je masožravka. Aj, ona se ovládá měsíc, utíkejte rychle, ona chytla tu kočku. Ona chytla tu kočku, ona zemře. On jsem zavřel bouchele. Já začínám bát, ne, ten slime mi nalákal na sebe, vidíš? Já vidím to, ona ho vysála, to bylo vtipný bouchat, zasní se, dělej. Fuj, to bylo fakt vtipný, chce se mi smát a nezasmíl se, teď je to masožravka versus UFO. Okej, ona to chytla, odhodila to do měsíce. Tak to je hodně trapný. Podle mě vyhraje ta masožravka. Teďka sní tu kočku, já faním té kočce, on ji musí se chránit nějak. On prostě pije pití, když je to tak napínavý. Sakra. Počkej, ty se zasmál, prohrál. Jo, protože to hrozně zdržuje. Fajn, tak já jsem přišel všechny životy a uvidíme, kolik zbyde tobě. Ještě ta challenge neskončila, já mám nula. Já jsem zase vyhrál. Dívej, bouchala jako mlátě, má hrozně malý packy. Jo, už je honí, oni se schovají do toho baráku a co bude jako dělat? Jsou tady schovaní a... tady mají nějaký ten lektvar. On je v tom ten brouk, on se zvětší. Ne, oni to vypil, ne, oni si to dali na sebe, proč to dali na sebe? Ne, tohle je nějaký jiný lektvar a to je lektvar, který prostě všechno zabije, protože ten brouk byl mrtvej, chápeš? Okej, oni to nastříkají na to kytko a to ji určitě zabije. Jo, určitě to zabije. Tak do ní už stříkají, koukuj, kolik tam to nastříkali. Ten bouchala vypadá strašně vtipně, jak má ty brýle. Jo, to vypadá, jak má tu pusu a Trospit, ty jsi taky zasmál. Máš nula životu. Ne, až jsem vyhrál, já jsem měl díl jeden život než ty. Jako jo, vyhrál jsi, oni tu kytku porazila, už je zase malá. A co tam dělá ten slizák? What, koukni na tu planetu, jak vypadá. To je hrozně hezká. Vezmou si klíče, oni jim dají ovladač a letí zpátky. A jako to rozpěk gratuluju ti kvíře, oni tam zapomněli tu myš, děláš ze mě srandu. Oni mají. A takhle ta pohádka končí. To je hrozně hezká pohádka. A mezi tím už ta kočička uslali, přestože chrápal, vidíš. On se ještě brknul a jde spát taky. Jako to rozpěk za to, že jsi vyhrál tuhle zkuse nesmá challenge, tak si rozhodně zasloužíš like a vy nakupujte na bouchlaště.cz.